Útok japonského letectva. Bože, to jsou Japonci. Na který australská armáda... Na Darwin spadlo více bomb než na Pearl Harbor. Nebyla vůbec schopná reagovat. Toho dne nebyl nikdo dostatečně varován. A selhání obrany země? Neměli jsme žádné zbraně. Systém obrany nefungoval. Mělo tragické následky. Moře hořelo a bylo poseto mrtvými těly. Bombardování Darwin. Ve středu ve 20 hodin na CS History.